Dámy a pánové, přátelé, vítám vás tady u Hunta Showdown. Měl jsem spoustu technických problémů, sami jste mohli vidět video, ve kterém jsem vlastně říkal důvod, proč Hunta prostě nemůžu natáčet. Já jsem se rozhodl to zkusit znovu, protože různě jsem to zkoušel poštelovat. Povedlo se mi poštelovat i R6 tak, aby šlapala jak má, tak doufám, že by mohl Hunt být úplně na tom stejně. Takže tak, od doby, já jsem hrál hodně teda v úvozovkách za kamerou, od doby, co jsem natočil právě poslední video z Hunta, jestli se tomu tak dá říkat video, protože to mělo asi 3 minuty, že? Tak jsem nahrál nějakých cca 50 hodin. Není to moc, není to ale ani málo. Za tu dobu jsem se víc toho naučil, zjistil jsem, jak některé věci fungují, lépe, jak fungují. A taky mám v té hře mnohem větší přehled díky tomu. A mám tady i nejenom jednu výhru, ano. Dávám si vždycky ten Bounty Hunt, což je jakoby ten základní mod celého Huntu. A mám tam asi, já vlastně nevím, já bych se mohl někde podívat do statistik, ale vůbec teďka nemám tušení. 65 zabitých bosů, OK, total bounty. Nevím, kolik to zrovna je přesně, kolik jakoby těch bountů jste už jako vzali. Cirka, jo, dám teďka hrubý odhad, cirka 40 těch bounty už jsem jako tak vzal, což je celkem jako už slušné. Předtím, když jsem to začal natáčet, tak jsem měl asi tak 8. Takže tak, no takže my se teďka znovu podíváme na to, jak to celé vypadá. Zjistil jsem spoustu zajímavých věcí, jako například tady, že když si dáte ten free reshuffle, já si teďka tady zvolím třeba tohohle týpka, který ho mám zadarmo, pošteluju si samozřejmě jeho loadout. Tak tady máte systém perků, že? Tady je to nazvané jako trajze, tomu říkám perky prostě. No a během toho, co si levelíte, pokud přežije váš tady tenhle ten rekrut, a se můžete potom levelit, jo? Dostanete levely, za to si můžete odhmykat právě potom perky, a některé perky jsou strašně dobré a já vůbec nechápu, že já blb jsem je prostě absolutně nevyužíval, ale jakože vůbec. I zbraně jsem tady lépe pochopil, více zbraní zjistil jsem, která mě víc sedne, která zase ne, takže jestli chcete šetřit, Romero 77 je úplně skvělá, protože stojí jenom 34 doláčů a je to naprosto jako za ty prachy úplně neskutečně dobrá zbraň. Já si teda zvolím něco mnohem lepšího, já si zvolím dvouhlavňovku, ta mně přijde super, ta mně přijde fajn, i když možná, ale jo, dáme si tu dvouhlavňovku, proč ne. A dám si samozřejmě teda nějaký koltík. Třeba tenhle ten mám takový osvědčený standard. Toto já trepy nepotřebuji, to si ukážeme někdy jindy. Já si tady zvolím nožík, zvolím si tady samozřejmě léčení, zvolím si tady potom choke bomby, které jsou úplně skvělé, pokud potřebujete uhasit oheň, nebo jsou tam takový ohnivý kostlivci, na ty to taky velice dobře platí. A koukám, že to bude asi tak všechno. Jo, toto nepotřebuju, to si vždycky, já si to dávám vždycky pryč. Zvolím si samozřejmě molotov nějaký, na staminu, na léčení, no a pak jeden dynamit. A jsme vlastně v vyřešení, jsme teďka po řešení. Pak jsem zjistil další zajímavou věc. Vy samozřejmě dostáváte rank. Když dosáhnete stovky, tak si můžete odemčit tady tenhle ten prestižní level. Já jsem teďka na level 1, to znamená, že jsem dosáhl ranku 100. Odemkl jsem si ten prestiž, tím pádem jsem si veškerý rank vypotřeboval, začal jsem zase od nuly, jak se zbraněma, tak se vším, a znovu jakoby znovu se dostávám k té stovce. Až dostanu znovu stovku, potom můžu si dát odemknout druhý prestiž. A takhle pořád dokola. Já většinou nehraju solo, hraju většinou s random partnerama, je to lepší prostě, navzájem ta podpora je to tam prostě o něco, cítíte se i líp, cítíte se i mnohem lépe potom. Najdeme si partnery, máme je tady, vidíte ten prestižní level, jakože wow, to jsem teďka dostal typky jako hodně namakaný, to jako moment, tak to se chci jako jen tak mimo... 1900 zabitých bosů, ty kráso, 739, oh my goodness, toto bude zajímavý hunt. Toto se mě teda, musím říct, že za celou dobu tohle se mi ještě nepoštěstilo, abych narazil na takovýhle týpky. No tak tohle nesmím je zklamat, to teda nesmím je opravdu zklamat. Jako mám teďka dobré vybavení, které mi sedne celkem dobře, takže proč ne, uvidíme, co se s tím dá dělat. Samozřejmě kafičko, opět kafičko tady u mě, u mé pravice, po mé pravici kafičko, já se s dovolením napiju a jdeme hantit.
A máme je tady. Máme tady naše společinky, naše naprosto totálně nabušené společinky, které nás tady touhletou cestou budou provázet. A já samozřejmě i je. Takže takhle vypadá můj arzenál. My se můžeme vlastně podívat i na equipment ostatních hráčů. Tady vidíme Prestige 31, jakože wow. Toto je moje velice oblíbená zbraň. Veterly, karabinová. Karabinová, a on to má i s tlumičem dokonce, no. Tak to potom jo, to potom jo. Samozřejmě ty perky, jak jsem, o kterých jsem vám já říkal, tak ty slouží k třeba k rychlejšímu léčení, k tiší chůzi, bla bla bla. Když zabijete obyčejné zombíky, tak vám to třeba dobije trošičku životu. No prostě je tam spoustu zajímavých věcí, které opravdu jako hráč, jako už třeba ostřílenější hráč, jako využijete na 100%. Na 100% je naprostá blbost to, co jsem dělal já dřív, že jsem to prostě vynechával. A absolutně, já jsem vůbec nevěděl, že to něco takového tam je. Takže jsem byl opravdu jako hodně velký blb. Nyní teďka zapneme si Dark Side, což je tady tahle ta temná, naše tady tahle ta temná síla. Hledáme clue, což jsou taková přízemní kolečka, díky kterým se nám aktualizuje vždycky mapa a zjišťujeme postupně každým kolečkem. Ale, co ty tady? Tebe zrovna já úplně nechci, Jochu. Víš proč? Protože tohle je ostnatej týpek. Výborně, dobrá práce, pane. A jako zbytečně vykravát se tady jako opravdu nechci. Se nám aktualizovala mapa, vidíte, že se nám to zmenšilo, to prostředí. No a teďka tady je jeden boss, tady je druhý boss. A teďka dalším clue se nám to ještě více zmenší. A pak se nám ukáže i právě, kde se ten boss nachází. Někdy máte takové štěstí ovšem, že třeba na něho narazíte. Já jsem třeba, jednou se mně stalo, že jsem na něho narazil, na toho prvního bose. Jsem narazil asi po minutě hraní, což jako bylo úplně neskutečné. A to štěstí je opravdu velice minimální, ale je tam. Občas tam je, tady mám ještě druhou hiveku. Tady je hivka, já ji nechám být, ona je celkem slepá. Když k ní nechodíte moc blízko, tak si vás ani nevšimne, což neplatí právě u těch ohnivých kostlivců. Tam je to mnohem horší. Ti vidí až za roh. Tak, tady já označím jenom ptactvo. A je, tady nám někdo umřel. Tady nám umřel pan Malíš, nebo paní Malíška. Škoda. Škoda, že to holka už nestihla dodělat. Tak, tady nám svítí teda další modrý klů. A výborně, tady máme nějaké ty zomboidy. Nevadí. Ono se jim nějak říká, myslím, že granti. Grant. Ne jako grant, jako granad, ale grunt. Já teda si s dovolením tady vezmu nějaké vybaveníčko. Nazdar, paní. Nazdar. To je v pohodě. Ten není osnatej, takže toho si můžu zabít, jak já budu potřebovat. Tak, máme clue. Teď se nám aktualizuje mapa. No a jsme zrovna tady, tak se podíváme, kde jinde by se ještě mohl další. Tady máme další, výborně. Tady máme, můžeme si takhle označovat. Můžeme si označovat, kam, jakým směrem se máme podívat. Když to zmáčknu dvakrát, to označení, tak nám zčervená. A většinou se tohle to používá hlavně pro enemáky. Když spatříte enemáka, tak ho jakoby v úzovkách označíte to místo, kde se přibližně nachází. Co je důležité, tak jako u R6, je opravdu velice důležité mít dobrá sluchátka. Protože fakt, zvuk je tady geniální, zvuk je tady skvělej, ale ne, hivka. Tak já asi budu muset vystřelit nakonec. Ale víte co, já nebudu střílet, já ji zkusím kuchnout normálně. Tak, výborně. Sice ubral mi to trochu života, ale to se hned spraví. No a teďka, jo, jsme celkem blízko teda. Už jsme jako celkem good je to, good. Tak já bych řekl, že půjdeme asi tímhle směrem. Řeknu, jsem to označil právě pro ty přátelé teďka takhle. Doufám, já jsem slyšel výstřely. Ty výstřely jsou fakt jako šílené. Jsou slyšet přes celou mapu, proto je strašně dobré jako aspoň ze začátku moc jako nestřílet. No, ani ne ze začátku, pořád nestřílet. Je to fakt, vystavujete se potom jako velkému riziku, že vás někdo odhalí a přepadne samozřejmě. To jsem úplně... Ale krucinál, ty! Tak, už začínám krvácet. Tamhle vidím ohnivého kostlivce, tak tomu se vyhneme obloukem. Na něho platí pouze pěsti, anebo takovej ten, jak se tomu říká,
Duster, anglicky, nespomenu si na český ekvivalent. A slyším bose, výborně. Máme ho tady a slyším i enemáky. Do pytle, to je špatné. Takže enemáci ho našli dřív. Bacha, tady jsou vrány. Tam opravdu nechceme jít. Takže já to zvolím jinačí cestu. No. Tady už začnu si raději přepnu na revolver, protože opravdu není to dobrý. Tak, já rychle zavřu. Ale no tak, pane, nechte mě na pokoji. Já jsem vám nic neudělal, tak nedělejte ani vy nic mě. Toto je hodně nebezpečné, co teďka dělám. Ty kráso! Tak, to by jsem jako nečekal. Ale brokovnice by tě mohla umlčet, no tak dobře. Tak, teď se nám to bude hodit. Teď se nám ten... To pytle, to ne... On tam hodil dynamit a já jsem ho neslyšel. No to snad ne. To snad ne, taková trapná smrt. Přes ten oheň já jsem to prostě... A super, a hořím ještě ke všemu, takže ztratím veškeré vybavení a ztratím i životy. Naštěstí choke bomba pomůže. Mého partnera, takže fajn. Bohužel teďka, jestli se dostane ke mně, tak se prozradí kašlem, proto... No tak ale, já jsem si říkal, jak tihle lidi nebudou nabušení a nakonec jsou úplně stejní lemplové jak já. To je škoda, no. To je škoda. Mimochodem existuje i perk. Ty kráso, toto není dobrý. To fakt, no ty kráso. Teď by ten oheň ho mohl trošičku skrýt. Je to dost možné, že by se mu to mohlo povést. Jo, teďka dostane ránu do hlavy, já to úplně vidím. Pojďte. Ne, dobrý, tak zvládl to, tyjo. Hodnej, chytrej týpeček, no. Tak já se napiju kafe a uvidíme, co se mnou udělají nadále. Mohli by mě začít jako revivovat. Myslím si, že teď by nebyl úplně problém. Sice by se prozradili tím kašlem, protože ta choke bomba, když se k ní přiblížíte, Tak ten dotyčný potom kašle. A kašle i chvilku poté, co od toho místa odejde. Takže je to takové, no, že se tím lehce prozradíte. Ale zase na druhou stranu je to bezkonkurenční v tom, že to zruší jakýkoliv oheň, požár nebo plamen. Tak je zajímavost, že když jste mrtví, tak prostě nemůžete mluvit do voice chatu a nemůžete ani psat text. Je to prostě udělaný tak, abyste nemohli radit tomu dotyčnému, což tam VR6 třeba takhle nefunguje. Výborně, děkuju, pane, děkuju moc. Já mu hned poděkuju, jakmile to bude možné. Ale no tak, ne. Počkej, chceš mi říct, že já jsem... Dobrý, neumřel jsem. Díky bohu. Tak už jsem se lekl, že je po mně. Ty kraso, já mám teda, ale... Já mám teda extrémně málo HPček. Thank you, man, thank you. Já si teda... Tak jsem ztratil, já mám jenom už jednu jednotku. To teda vůbec není dobré, tohleto. To já teďka umřu. Hnedka. Ty, man, sorry, man. Ty kráso, já ho neviděl. Neviděl, já jsem myslel, že to je týpek, no. No co, no. Stane se. Ach jo. Uvidíme, jestli... Nevím, kudy to teďka vzít. Nemám vůbec tušení. Jo, tak tady je můj týpek. V pohodě. Mám to risknout a jít tam? Ne. Tohle já dělat nebudu. Já to vezmu tady ze zhora. Jo, to bude lepší. To bude lepší a půjdu asi trošičku už potišeji. Protože fakt je to extrémně slyšet veškerý šlápoty. Tady. Tak počkat, chcete mi říct, že... Chcete říct, že jsme je zabili? Wow. Hezky. Tak to dobrá práce, bando. Dobrá práce. Aha, tak oni mě neslyší přes ten voice chat. To nevím proč, když jsem si to nastavoval, ještě schválně. Nechci mňutnout, když jsem mrtvej, to samozřejmě ne. Aha, už vím, v čem je problém. Už vím, tak. No, teď by to mělo jít všechno. Guys, do you hear me? Do you hear me, guys? Now? Do you hear me? Yeah, yes, thank you. Výborně, tak skvěle, takže už mě slyší. Paráda. Takže máme to nastavené tak, jak jsme chtěli. Já přepnu teďka na revolver, protože přece jenom...
teďka dohlídám spíš jakoby z té větší vzdálenosti. Ale tamhle máme ohnivého kostlivca. Ale toho necháme zatím být. To pole mě celkem dělá zle teda. Já to raději zavřu to okno. Protože opravdu nechci dostat jednu hlavičku mezi, nebo hlavičku, jednu kulku mezi oči. Tady to vypadá všechno zatím hezky čistě. Poté, co získáme, teď se nám extrahuje, teď máme ten banishing, což znamená, že jakoby přebíráme, dělá se nám z té mrtvoly, dělá se nám z mrtvoly právě to bounty, ta bounty. No a jakmile tu kořist získáme, tak pak budeme mít 5 vteřin to dark sightu takhle, ale díky tomu budeme vidět 5 vteřin enemáky se nám zvýrazní veškerý enemáci v okolí oranžově, což je úplně geniální věc, hodně vám to pomůže. Je to takový legální wallhack, no, v podstatě. Ale trvá jenom 5 vteřin, no. Takže a je potřeba si ho fakt jako šetřit. A jenom doufám, že tady někdo někde... Proč mám takové záseky teďka? Jakože hodně velké záseky. Možná bych si měl trošku snížit grafiku. Musím teda říct, že pořád i přes ty obrovský počty updateů je to dost furt špatně optimalizované. A už se nám to extrahuje, To bude fajn, já myslím, že tohle možná bychom aj zvládli dneska, že tenhle hand bude jako dobrý. A máme to tady, takže máme teďka 5 vteřin Dark Side Boostu. Tím pádem se pak můžeme podívat. Is it clear? Škoda, že nemluví. Fine, OK, let's go. Takže podíváme se, kde je místo pro... kde máme místo, kam musíme jít, aby jsme utekli z téhleté mapy. Máme to označené tady. Takže jdem na to. Já to tady nějak zkusím seskočit, tak abych neumřel. Výborně. Is clear. Fine, OK. Super je taky, že se přes ten voice chat můžete dorozumět i skrz enemáky. Ale ne, vodní démon. Toto není úplně dobrý nápad. Lehce se takhle odhalíte. Obzvlášť, když utíkáte na místo určení. Ale dobrý, za náma nikdo není. Tak, ty půjdeš. Ale no tak. Pytle. Necháš mě na pokoji. Já jsem myslel, že... mu to bude stačit ta jedna rána z té brokovnice. Ona je totiž dost OP, ta dvouhlavňovka. Ale asi ne. Já slyším všude střelbu, tam někde zezadu. Takže na to si dávat bacha, aby se nám ještě nedostali dozad. Tak, já si přebiju. Ale hoši, co to děláte? Tohle není potřeba. Jdeme, soustřeďme se na to místo, kam máme jít. Jo, už jsme strašně blízko. Tak tohle bude vydařený, dámy a pánové, hunt. To bude skvělé. Nikdo neumřel. Teda, já samozřejmě jsem umřel, že jo, několikrát i borec umřel. Ale byli jsme revivenuti nakonec, takže vlastně to dopadlo tak nějak pěkně. Celé tady tohleto. Já použiju tu choke bombu teďka. Tak, a máš to. Ale no tak to jsem nemusel používat, když to takhle... dodělal ručně, no, škoda. Škoda, pán měl asi Dastra, no, zrovna. Tak a jsme tady, dámy a pánové, jsme tady. A můžeme teďka v podstatě za nějakých 30 vteřin, máme Team Extraction In a můžeme se tady vlastně rozloučit, dámy a pánové. Tohle jsme zvládli. Ukážeme si potom, jak to vypadá, jak vlastně vypadá i to vylevlení té postavičky. Já ještě to mrknu na to, jestli někdo tady někde není. Ne, všechno je to úplně... Teď jsem si vypotřeboval Dark Side Boost. Nevadí, není už potřeba. Zvládli jsme to. GG guys, you are awesome. A tímhle se můžeme rozloučit. Paráda. No, takže nakonec to proběhlo hladce. Sice s menšími potížemi, ale jinak hladce. Tak, tady vidíte krásně Mission Summary, co všechno se nám odemčí. My se to zrychlíme, teď máme postavu na levelu 22, já jsem rank 53, tady můžete vidět to, co nás čeká vždycky po tom odemčení. Teďka dostanu luk a na ten bych se velice těšil, tyjo. Luk mě celkem bavil v téhle hře, hodně. On je celkem dobrý,
Hlavně nemusíte, výborně, dostali jsme i velkou nálož dynamitu. Parádička. No a teďka vlastně level 20, jsme level 22, což je úplně geniální. Máme 21 bodíků, které můžeme narvat do těch perků. První věc, kterou si vždycky já odemykám z perků, je tady tahle ta věc, což je, že při revolveru můžete střílet skoro jak ze samopalu. Prostě plná dávka z celého bubínku. Což je úplně skvělé, je to hodně OP perk, který hodně lidí využívá, je to fajn, tady si dáme, že vydržím déle, co se týče staminy a sprintu, tady, že se nám zase bude nabíjet stamina rychleji a pak ještě, co si ještě můžeme tady odemknout, máme 7 bodíků, které můžeme ještě využít. Tady, to je právě toto, jo, že killing grunts at close range restores a small amount of health. Že při každé zabití toho zombíka dostanete nějaký health navíc. Toto je co? Jo, toto je, že se rychleji healujete, což je úplná parádička. No a ty dva předešlé zbylé bodíky si nechám na příště, protože s tímhletím samozřejmě rekrutem můžeme hrát dál v další hře. No ale to si necháme na příště, dámy a pánové. Buď si ho nechám za kamerou, anebo na příští video. Do té doby se s vámi loučím a zase někdy příště. Doufám, že vás samozřejmě tenhle ten hunt bavil. Já se chystám, jestli tohle to pojede jak já. Já jsem totiž dost velký šílenec, víte, protože já vlastně nevím, jestli tenhle ten materiál bude použitelný na video. Jestli ne, no tak budu zuřit jako prase, jako blázen, protože mě to hodně naštve. Vzhledem k tomu, jak se nám to i hezky povedlo. No, ale pokud všechno bude jak má, tak samozřejmě rozjedu sérii, mám v plánu rozjet sérii na Hunta právě, takže doufám, že budete věrní a budete Huntíka se mnou sledovat a prožívat, protože je to fakt výborná hra od Crytek, kterou si neskutečně užívám a je svým způsobem velice, velice originální. Hlavně se mně líbí ta temná stránka té hry. Bosové, zombíci, nemrtví psy, jako wow, je tady spoustu věcí, které mě vážně fascinují a do toho všechno je to ověnčené takovým tím temným westernem. Doufám, že se vám tohleto video líbilo, doufám, že se vám líbil i Hunt a zase někdy příště, třeba u dalšího dílu ze hry Hunt Showdown. Ahoj!